Je pátek 6 hodin večer a to znamená, že je čas na přehled těch nejzajímavějších událostí, které se odehrály tady na Educe. Dobrý večer a vítám tu také samozřejmě i mého spolumoderátora z Gymnázia Doktrína Jáchyma Okleščka. Dobrý den. My za sebou máme pátý den Eduky. To ale vůbec neznamená, že bychom končili. Právě naopak, jsme na úplném vrcholu celého programu, který pro dnešek sice už končí, ale začínáme opět zítra. Je to tak, Eduka Expo totiž pokračuje i zítra od 9 hodin, ale nezůstávejme jen tady v Home Credit Aréně, protože ten program byl skutečně nabitý i na dalších místech. Ano, ale to nejdůležitější se dnes odehrávalo tady v Home Credit Aréně na Expo. No a kdo jiný o tom ví víc, co konkrétně se tady dělo, než Anička Lémanová, která celý den Eduku sleduje a také tady natáčí a teď se hlásí přímo odsud z výstavních prostor. Aničko, zdravím se a rovnou se ptám, jak to bylo dnes s návštěvností, protože slyšeli jsme, že včerejšek byl velmi hojně navštěvován, tak jak to bylo dnes? Návštěvnost byla dnes, tedy druhý den Expa, velice vysoká. My jsme samozřejmě velice překvapeni, protože lidé chodí i přes všechna ta protikovidová opatření. Řekla bych, že největší návštěvnost byla dopoledne a já bych ještě chtěla pozvat všechny návštěvníky na poslední den veletrhu a to je tedy zítra od 9 do 13 hodin. Tak doufejme, že dorazí v takovém počtu jako právě dnes. A možná dodej ještě, co za tebe byl takový zlatý hřeb právě toho dnešního programu tady? Tak tím hlavním dnešním programem bylo vyhlášení tradiční soutěže Top firma a Top škola. Ale nebyl to jediný program a na to, co se tu dnes událo, se podíváme v následujících reportážích. Jak se vám líbí Eduka? Jo, dobrý, je to tady hezký. Moc. Ale je to tady pěkný, jsem nečekal, že to bude taková akce. Hrozně z škol nejde si vybrat. Líbí moc. Já si myslím, že je to super. Eduka mi přijde velmi skvělá, protože přijde mi, že žáci se hodně jakože dozvědí o školách, který vlastně absolutně neznali a můžou se vlastně dostat na svoji vysněnou školu. Takže za mě je to skvělý, protože já jsem taky před 2 rokama tady byla a dostala jsem se na tuhle školu a je to fakt skvělá škola, takže radím všem, ať si opatrně a chytře projdou školy, aby si vybrali tu správnou. Hodně se mi líbí. Nerozumíme ti ani slova. Líbí se mi tady hodně, ale je tady strašně lidí. Škodovka. Beat Saber. Líbí. Jsme spokojení. Tak a teď už k dalším reportážím. Jak funguje strojírenský průmysl a jak se třeba vyrábí díly do aut? To mohli zjistit studenti základních škol ve firmě DGS. Ano, tato firma dováží své díly do automobilek, jako je například Audi nebo Daimler, a své brány otevřela studentům právě v rámci Eduky Visit. V rámci Eduka Week jsme se studenty navštívili další společnost. Tentokrát to byla liberecká DGS. Co se tam studenti dozvěděli, jsme zjišťovali. Vyrábíme hliníkové komponenty do aut, jsme slévárnou, jsme švýcarskou firmou a vyvážíme naše výrobky do Německa, kde vlastně náš největší odběratel, a to je Daimler, Audi, BMW a Volkswagen. Exkurze jsou pro společnost přínosem. Žáci a studenti se totiž dostanou do bezprostředního kontaktu
kontaktu s výrobou a vidí, jak to ve firmě vlastně funguje. Můžou se k nám vlastně přihlásit na své praxe, které my rádi uvítáme, protože si takhle budujeme naše budoucí zaměstnance. Já si myslím, že návštěva této společnosti pro nás byla velice přínosná, neboť jsme si mohli udělat lepší v podstatě rozhled o tom, kde bychom mohli v budoucnu pracovat. Viděla jsem třeba různý ty díly, co tady vyrábíte, potom jste tam měli i tu slívánu, která se mi líbila asi nejvíc. Jsem viděl ty součástky ještě, které vlastně pak posíláte za moře a dál ještě. Společnost má také svůj stánek na veletrhu Eduka, kde se zájemci mohou dozvědět spoustu informací. Jaké pozice momentálně obsazujeme, které pozice hledáme, co nabízíme, stavíme vlastně nový odštěpený závod ve Frýdlantě a tam teď taky momentálně scháníme pozice. Takže můžou přijít i jak žáci středních a základních škol, tak i vlastně lidi, kteří schání nové zaměstnání. Educe se ale daří zabavit po celý týden i ty nejmenší. Děti si tak mohly užít zábavné komentované prohlídky v liberecké zoo. V rámci programu Eduka Kids jsme také navštívili komentované prohlídky v zoologické zahradě Liberec. Zoologická v rámci Eduka Kids připravila jeden den s doprovodným programem pro zájemce a bylo to o 6 termínech, kdy s námi návštěvníci mohli absolvovat takzvanou komentovanou prohlídku. A kam se dneska teda děti podívají? Nestihneme s nimi celou zoologickou zahradu a vždycky to záleží na tom, který průvodce s nimi právě jde. Takže je to část zoologické zahrady pro běžné návštěvnické trase. To znamená, půjdou kolem zeber, žiraf, slonů a pak se ukáže, jestli zabrousí k mravenečníkům nebo to vezmou třeba kolem pandy červeny. Zbytek té zahrady si potom prochází sami, protože za tu hodinu a půl až dvě hodiny se s výkladem stihne jenom část zahrady. A co má společného stavební firma, kreativní marketing a e-sport? No, minimálně to, že se dnes všechna tři tato odvětví potkala ve stánku společnosti Syner a určitě se tam bude jednat také o propojování znalostí. Více už si ale poslechněme. V rámci Eduky Expa jsme také zavítali do stánku Syneru. V rámci veletrhu Eduka jsme chtěli zaujmout především mladou generaci žáků a studentů a proto jsme spojili na první pohled tři nesourodé obory, které nám ale ve finále dávají velký smysl. Spojili jsme stavebnictví, kreativitu a e-sporty. Zde chceme mladým studentům ukázat, jaké to je být například profesionálním hráčem nebo představit i pozice ve stavebnictví nebo v kreativním světě. Zde u stánku se nám povedlo také zachytit jednoho z hráčů e-sportu a ten nám o e-sportu řekne teď něco víc. Zaměřujeme se konkrétně na hru FIFA, což je vlastně fotbalový simulátor. A kolik času věnujete trénování? Je to hrozně individuálně, do začátku sezóny je to od 8 až 12 hodin denně a v průběhu sezóny okolo 6 hodin z průměru. Jak probíhá váš trénink? Najskore nejaká časť mimo FIFA, ktorú tvorí gym alebo behanie a potom sa sústredím hlavne na hru. Propojování tohoto stánku je demonstrováno také v soutěži, kde mohou vyhrát soutěžící iPhone a za úkol měli vytvořit budovu arény z Minecraftu. A jako už tradičně každý rok, tak ani letos nesměla chybět soutěž o nejhezčí výstavní stánek a jako každý rok se vybíralo mezi firmami i mezi školami. Přestože to bylo těsné, tak vítěz je jenom jeden. Pojďme se na něj společně podívat. Dnes tady v Home Credit Aréně také proběhlo vyhlášení soutěže Top škola a Top firma. Firmou
se stala firma Denso Manufacturing Czech s ručením omezeným a cenu si převezme paní Michaela Hozdeková a paní Kateřina Arnoldová. Školou se stala integrovaná střední škola Vysoké nad Jizerou doktora Farského 300, příspěvková organizace a převezme pan Martin Hlůže. Firma 3D Fox darovala také jednu z jejich 3D tiskáren nejlepší hodnocené škole. Ta taky mohla vyhrát zde v Home Credit Aréně volné místo na veletrh 2022. Návštěvníkům Eduky se ale neotevírají jenom školy a firmy. Děti se dneska mohly podívat třeba i na krajský úřad. Jedním ze závěrečných programů Eduka Week byla také návštěva krajského úřadu Libereckého kraje. Co se zájemci mohli dozvědět a co také mohli vidět, jsme zjišťovali. V rámci programu Eduka Kids my už od pondělí máme tady možnost, aby si lidi přišli vyplnit náš soutěžní kvíz, aby rodiče s dětmi si mohli vyjít na prohlídku a vlastně seznámit se s celou budovou, která je vlastně architektonicky velmi zajímavá. Nejenom, že je to jedna z nejvyšších budov vlastně v republice, ale je to vlastně nejvyšší budova i v Liberci, v Libereckém kraji. Součástí programu byly komentované prohlídky. Jejich cílem bylo ukázat veřejnosti, hlavně tedy dětem, kde se například natáčí tiskové konference, kde zasedá zastupitelstvo nebo kde sídlí jednotlivé rezorty. Tak jak se sem těšil na prohlídku budovy krajského úřadu? Moc jsem se těšil. A co tě tady zajímá konkrétně? Mě tady zajímá ten velký výtah. Zajímá mě, kde sedí hejtman, jeho prostor. Moc jsem se sem těšila. A zajímají tě nějaké konkrétní prostory nebo něco konkrétního? Kde sedí ten hejtman. Zájemci se dostali i na vyhlídku a ačkoliv počasí nepřálo, tak pro všechny zúčastněné to byl nevšední zážitek. Tak a my můžeme minimálně těmto návštěvníkům prozradit, že víme, kde pan hejtman sedí teď, protože je to přímo ve studiu Eduky online. Martin Půta, hejtman Libereckého kraje. Dobrý den. Pěkný večer. Pane hejtmane, našli vás děti dneska? Žádné jsem nepotkal, já jsem měl docela nabitý program, ale věřím, že pokud trefili do mé kanceláře, tak je moje asistentky nechali pohoupat na hejtmanské židli. Tak to je hezké. Pojďme k těm vážnějším věcem. Jakým způsobem se v Libereckém kraji podle vás proměnil za tu plynulou dobu trh práce? Přeci jen to asi nebyla jednoduchá doba, tak co se změnilo? Tak já myslím, že vidět velký výpadek zahraničních pracovníků. Myslím, že v některých segmentech to způsobuje potíže. Myslím, že během covidu byl třeba problém ve stavebnictví s dodržováním termínu. Teď je vidět s tím, co se odehrává v automobilovém průmyslu, že možná ten výpadek těch zahraničních dělníků nám možná trochu pomůže v tom, že nezaměstnanost tolik neporoste, protože když člověk sleduje ty zprávy od třeba ze Škodovky o odstávkách výroby, tak je evidentní, že to se promítne i do celého dodavatelského řetězce, který v našem kraji z velké míry je. A jak se to tedy právě může promítnout do fungování Libereckého kraje, protože automobilový průmysl to je více než 10% hrubého domácího produktu celé země? No, musím říct, že se toho trochu obávám. Já si pamatuju v letech 2013, 2014, když v kraji byla nezaměstnanost pod 8%, teď jsme vlastně na polovině nebo pod polovinou, takže ta situace není tak dramatická, jak byla v té době. Na druhou stranu je otázka, jak dlouho můžou vydržet ty odstávky právě ty dodavatele na konci toho řetězce, protože to, že to ustojí Škodovka s mateřským FAW za zády, je jasné. To, že to možná ustojí ty dodavatele v tom prvním řetězci, se zdá být pravděpodobné, ale to, že ti malí dodavatele na konci toho řetězce mohou mít opravdu velké problémy,
tak to myslím, že může být realita příštích měsíců. A vidíte nějaké řešení? Protože předpokládám, a vy už jste to zmínil, že i v Libereckém kraji je takovýchto podniků spousta. No, já vlastně nevím, jaké to má řešení. Je otázka, nakolik se ta situace týká jenom čipů, nakolik to není v podstatě začátek nějaké velké přeměny v automobilovém průmyslu, nakolik se ty dvě věci nepotkají. A je evidentní, že nás pravděpodobně čekají doby, kdy v automotivu nebude zaměstnáno tolik lidí jako doposud nebo jako před několika málo lety, kdy se zdálo, že ten magický milion vozů s okřídleným šípem na čele nebude žádný problém. Tak dneska je vidět, že toho cíle Škodovka jen tak nedosáhne a bude se to samozřejmě týkat i všech těch dalších dodavatelů. Já myslím, že na místě je jistá změna v zaměření průmyslu. Tenhle ten kraj to už zvládl v 90. letech bez jakýchkoliv pobídek a intervencí od státu. Tady v podstatě zanikl textilní průmysl. I díky příchodu nových investorů se ta pracovní místa podařilo nahradit a věřím, že se něco podobného stane v těch příštích letech. Takže čeká Liberecký kraj, řekněme, další proměna toho, co se tady bude vyrábět? Chápu to správně? No já myslím, že obecně českou ekonomiku by měla čekat proměna toho, co se tady vyrábí. Myslím, že ten odchod od ekonomiky založené přece jenom na levnější pracovní síle k ekonomice, která bude využívat schopností technicky vzdělaných lidí, takže bychom měli podpořit všemi možnými způsoby. Myslím, že podpora inovací, startupů toho, aby mladí lidé třeba, kteří vystudují technickou univerzitu, neodcházeli z regionu pryč, je jedna z těch věcí, které můžeme dělat jako krajská samospráva. Děláme ji v našem podnikatelském inkubátoru, ale v celé řadě dalších firm, když mám možnost mluvit s lidmi, s jejich řediteli, s jejich majiteli, tak ten proces probíhá. Myslím, že úplně není pravda, že to je trochu nespravedlivé k českému průmyslu o něm mluvit jako o montovně. Tak on už se taky vyvíjí v posledních letech dost výrazně. Vy jste mluvil o tom, jakým způsobem udržet v regionech lidi. Tak možná pojďme trošku podrobněji toto probrat. Co všechno můžete jako Liberecký kraj udělat pro to, abyste tady udrželi právě převážně asi mladé, předpokládám, protože to jsou ti, kteří míří většinou pak třeba do Prahy a tak dále. Tak já myslím, že jedna z těch věcí je podpora inovací, tak jak jsem o tom už hovořil. A druhá věc, a to se zase netýká jenom našeho kraje, ale celé republiky, já myslím, že by nemělo být cílem žádné vlády, ať už bude jakkoliv politicky složena, aby vlastně hlavním východiskem všech mladých lidí bylo najít si nějakou dobře placenou práci v Praze a potom se přestěhovat buď do Prahy nebo do středních Čech a zatěžovat tam infrastrukturu, která na to není připravená. A myslím, že jedna z těch cest je nějaký ambiciozní projekt v oblasti železnic, tak aby se z každého krajského města v Čechách každý, kdo potřebuje dojíždět každodenně, dostal do Prahy pod hodinu, tak aby vlastně bylo úplně běžné to, co je třeba normální v Anglii, že se dojíždí do práce 100-150 kilometrů, že k tomu lidé nemusí využívat auta, můžou třeba už cestou do práce trochu pracovat, vyřídit si nějakou korespondenci a přijíždějí do ní také trochu odpočatí, ne po té cestě z Černého mostu někam do centra. Vy jste ale zmiňoval i to, že i Liberecký kraj má potřeby na tom trhu práce, že ten je přehrátý i tady, tak možná jako pak motivovat ty lidi nejenom, aby tady zůstávali bydlet, ale aby tady zůstávali i pracovat tedy. Tak já myslím, že naše střední školy pochopily v těch posledních 10 letech ty změněné trendy, že hodně komunikují se zaměstnavateli. Myslím, že dneska už nenajdeme žádnou naši střední školu, která by s těmi partnery opravdu nehledala zaměření jednotlivých oborů. Myslím, že to je správný trend, že je potřeba děti, studenty připravovat na to, co je v těch firmách čeká, neučit je věcem, které už tam nepotkají. Myslím, že se to daří hodně měnit, třeba i díky takovým akcím, jako je Eduka, kde se potkávají školy se zaměstnavateli. Právě mi asi nahráváte na tu další otázku, protože to je to, co v podstatě my tady celý týden připomínáme, spolupráce firem, škol, jak důležitá je, jak důležité jsou potom takovéto akce, jako je Eduka, ve chvíli, kdy jsme rok a půl měli pozastavené některé části ekonomik. Tak já myslím, že tady důležitý je i pro mě ten segment, kde se představují zaměstnavatelé, protože řada odvětví má takovou nálepku u lidí, že je
to těžká práce, náročná práce v nějakém nevyhovujícím prostředí. Pamatuju si, že jezdím do práce každý den kolem reklamy jedné firmy, o které jste tady dneska mluvili, firmy DGS, která se snaží vysvětlit, že ani slévárna není taková slévárna, jako vypadala třeba nová huť Klementa Gottwalda v 80. letech. Tak je to něco, co doufám, že v podstatě viděli i studenti, kteří navštívili ty samotné výroby. Vraťme se tedy do škol. Jaká je momentálně úroveň vzdělávání v Libereckém kraji? Tak asi bych byl špatný hejtman po 9 letech v čele kraje, kdyby řekl, že máme špatné střední školy. Ne, máme skvělé střední školy, některé bych řekl, že jsou i excelentní. Tak možná položme to jinak. Zvládají se přizpůsobovat těm novým trendům? Já myslím, že to zvládají, některé se to už naučili, jiné jsou na té cestě možná někde o kousek dál. A já myslím, že k tomu přispívá i konkurence. Myslím, že se v minulých letech hodně řešilo, jestli na eduku budeme pouštět školy ze sousedních krajů. Já jsem vždycky byl příznivec toho, že by tady ta konkurence měla být, že rodiče a děti si přirozeně chtějí vybírat tu nejlepší možnou cestu ke vzdělání. A naše střední školy musí v tom konkurenčním boji obstát. Já myslím, že máme celou řadu škol, které to umí, které patří mezi ty nejlepší v republice. V posledních letech jsme hodně investovali do center odborného vzdělávání a i díky těmto investicím v řádu 600 milionů korun má celá řada středních škol to nejlepší možné vybavení. Věřím, že i motivované pedagogy. A může to být pro děti a jejich rodiče velké lákadlo při rozhodování. Centra odborného vzdělávání. Nahráváte mi k tomu, jak moc důležitá momentálně je i ta samotná praxe, protože přeci jen to bylo velmi omezené. Tak praxe je nedílnou součástí každé střední školy. Je pravda, že v tom posledním roce a půl to bylo obtížné. Asi není potřeba si nějak neříct, že online výukou prostě nenahradíte všechno. Jsem rád, že potom i v tom druhém pololetí loňského roku se ty praxe přece jenom, i když omezeně, nějak umožnily. A já jsem rád za každou novou spolupráci, která se podaří. Vím, že třeba od 1. září spolupracuje naše střední umělecká škola a chemická škola železného brodu s významným výrobcem nanomateriálu a nanostrojů právě už na konkrétním jednom oboru. A to myslím, že je jeden z těch příkladů, že je potřeba občas poslechnout firmy, v kterém odvětví chybí nějací odborníci. Tady se týká to speciálních chemických technologií, ne tedy v oblasti skla, ale v oblasti nanovláken, což je nový obor, vlastně se to nikde neučí na té střední úrovni. Já jsem rád, že v tom vzdělávacím programu této střední školy se i díky aktivitě v té firmy tady ten způsob vzdělávání objevil. A může v tomto hrát nějakou roli kraj? Může třeba pomoci právě propojovat, řekněme, ty školy s firmami? Přeci jen možná víte nejlépe, jaké potřeby ty firmy mají, protože předpokládám, že s nimi komunikujete. Tak my se samozřejmě snažíme ty kontakty vyměňovat, i když tady ten konkrétní kontakt byl úplně nezávislý na kraji. O to větší radost jsem z toho měl, že to vlastně byla přímá spojka od jednatele firmy na pana ředitele. Já už jsem potom mohl jít jenom na tiskovku a oběma říct, že udělali skvělou práci. Ale ne, snažíme se samozřejmě firmy s našimi školami propojovat. Já se, když navštěvuji firmy po kraji, tak se vždycky ptám na to, jestli s nějakou školou spolupracují a jak ta spolupráce vypadá v reálu, nejenom v nějakých tabulkách. Řekněte mi možná nakonec našeho rozhovoru taková filozofická otázka, ale jaký bude trh práce v Libereckém kraji, řekněme, příští rok, anebo možná i v delším horizontu? No, já se teda úplně necítím být prognostikem. Věřím, že příští rok a v zimě nás nepotká žádná větší omezení, že tu situaci kolem covidu už zvládneme. Myslím, že se tady budou objevovat nové nabídky jak ze strany firm, tak ze strany zaměstnanců, že se asi dá očekávat, že některá odvětví budou zaměstnávat možná krátkodobě, možná i v nějakém střednědobém horizontu méně lidí a pevně věřím, že třeba úřady práce, mimochodem jeden z partnerů Eduky, takže se naučili tady s tím pracovat, že tu nabídku, kterou nabízí uchazečům, tak umí cílit i podle toho, jaké mají schopnosti, jaké mají dovednosti. Bavili jsme se o tom, že by mohla narůstat nezaměstnanost v následujících měsících už jenom kvůli třeba té situace v automotivu. Toho se neobáváte, že by to mohl být výrazný problém? Já věřím, že to nebude výrazný problém. Myslím, že ten zasažení toho segmentu může být opravdu velké a tady bude asi i na vládě, jakým způsobem podpoří zaměstnávání tady v tom segmentu. Myslím, že nějaké formy kurzarbeitu
gigabajtu, o kterém se dlouho hovoří a ještě úplně nefunguje, by asi byli na místě. Nikdo nečekal, že bude třeba možná ho aktivovat tak brzy? Myslím, že si nikdo nemyslel, že po covidu a vlastně několika týdenním zavření automobilového průmyslu nás bude čekat nějaká podobná věc způsobená dodavatelským řetězcem. Na druhou stranu tady se ukazuje jedna věc, která se ukázala už v covidu. My jsme v minulých desetiletích odstěhovali z Evropy celou řadu odvětví, aby jsme vydělali haléře. A teď budeme prodělávat tisíce na těch samých věcech, protože ty výrobky tady nejsou. A ukazuje se i to, že automobilový průmysl bude možná muset změnit ten přístup, protože otázka čipů je především o tom, že v automotivu se využívají čipy starších generací, které se už prostě nevyplatí těm výrobcům vyrábět. Tak uvidíme, jakým způsobem nakonec celá ta situace dopadne na trh práce a také na Liberecký kraj a jak rychle možná stihnou všechny firmy zareagovat. Martin Půta, hejtman Libereckého kraje, moc díky, že jste přišel k nám do studia. Díky za pozvání, pěkný večer. My jsme si vybrali podještickou trasu. A můžu jenom doporučit, protože jsou tam nádherné výhledy. Trasa vede po asfaltových a krásných polních cestách. Můžete vidět Skalákovnu, mluvícího obra v lesoparku. Tisíciletou lípu. A je to hrozně příjemný výlet a určitě si ho užijete. Vítáme vás v Chrastavě. V našem městě můžete vidět kostel svatého Vavřince, navštívit rodný dům malíře Josefa Fíricha nebo jedno z největších hasičských muzeí v Čechách. Ve městě působí tělovýchovná jednota TJ Spartak. V létě je v provozu koupaliště s možností občerstvení. V budově společenského klubu nebo sále kina se pořádají kulturní akce. Mnoho dalších informací můžete získat buď v infocentru nebo na webových stránkách města. No a přesuňme se v tomto tématu z kraje na samotné obce, protože hostem je teď Michal Canov, starosta Chrastavy a také senátor. Dobrý den. Dobrý den. Tak pane starosto, my jsme slyšeli, jaká situace zhruba tak je a možná může být i v Libereckém kraji, ale řekněte, jaké problémy ten trh práce nejčastěji řeší právě na těch menších městech? No takhle, co se týká malých měst, tak tam jsou důležité pracovní příležitosti, které například v Chrastavě jsou dobré, nebo to je průmyslové město. A navíc má tu obrovskou výhodu, že je v sousedství krajského města. Takže tam v tomto směru problém není, ale samozřejmě na jiných malých obcích je problém, protože čím je méně pracovních příležitostí, tak tím jsou tam ty lidé hůře a pak se chtějí stěhovat i pryč a to je samozřejmě špatně. No. Já třeba si pamatuju, že když například se zrušila textilka v Novém městě pod Smrkem, tak to byla téměř smrtící rána pro zaměstnanost, která tam je. Takže na malém městě je důležité, aby tam prostě lidé tu práci mohli mít. A proto je potřeba, pokud už tam není nějaký průmyslový závod, tak aby tam aspoň byly nějaká družstva nebo prostě nějaký řemeslníci podobně, kteří dokážou tu práci nejen získat, ale taky dokážou tam prodat. A to se tedy třeba vám v Chrastavě daří? Vy jste zmiňoval, že jste i průmyslový. My máme v tomhle tomu jako v Chrastavě obrovskou výhodu, protože, jak jsem říkal, Chrastav má obrovskou tradici. Dokonce se říká, že za první republiky to bylo na počet obyvatel nejprůmyslovější místo v celé republice. A ty průmyslové podniky jsou tam dosud, ale navíc lidi mají možnost za pár minut být v centru Liberce. To znamená, řada lidí i dojíždí do Liberce. Ale třeba i zpátky, jak i třeba i opačně. Jsou lidé z Liberce, kteří pracují v Chrastavě. Jakým způsobem potom zasáhla možná ty menší podnikatele koronavirová krize v posledních měsících? Protože velmi často se hovoří o tom, že například pohostinství na menších městech je ve velkých problémech. Řada podnikatelů například zavřela své provozy. Tak v této oblasti je to jak? No tak samozřejmě to zasáhlo všechny. Musím teda ale říct, že obdivuji konkrétně právě restaurace v Chrastavě, protože všichni ty restauratéři bojovali za těch nejtužších koronavirových předpisů prostě u těch výdových okenech, aby přežili. A
dosud všichni přežili. Což ovšem neznamená, že dokáží všichni tu ztrátu dohnat, ale zatím to všichni vybojovali, že teda žádná restaurace v Chrastavě nezanikla. A nepotýkají se třeba právě i s tím, že lidé potom volili, řekněme, jistější zaměstnání, že zkrátka odešli například z restaurací, z hotelů a raději šli právě do toho průmyslu, který fungoval. Pak to se stalo a taky některé restaurace museli schánět pracovníky. Bylo to těžké, doteďka mají třeba spíš brigádníky. Samozřejmě to problém je. Navíc není stále jistota dopředu, jak to bude vypadat, časově dopředu. Takže ty problémy tam samozřejmě byly, ale znovu musím říct, že obdivuji v Chrastavě konkrétně, jak to dokázali přežít a že tam zatím nezahynula ani jedna restaurace, ale v okolí vím o restauracích, které to nevydržely. Hmm. Chtěla bych asi, abychom se teď pobavili více také o školství a o jeho důležitosti, aby zůstávaly některé školy právě i v menších obcích a necentralizovaly se jen do těch velkých měst. Jak tam vnímáte ten fakt, že by možná na každé alespoň trochu větší obci měly být alespoň základní školy, třeba nižší stupeň? No, já si právě dostanu, co města, vesnice, aby tam existovaly ty malotřídky, ten první stupeň od první do páté třídy. To já považuji za hrozně důležité. Dokonce i přímo v Chrastavě se něco v tomto udělalo, protože pod Chrastavu spadá i vesnice Vítkov, která je 9 kilometrů daleko a tam, pochlubím se, byl jsem u toho přímo aktérem, v roce 95 tam se vlastně zřídila malotřídní škola. Je dohromady se školkou, dneska funguje výborně a je to hrozně důležité. Protože já si osobně myslím, že pro děti tady toho věku, od těch 6 do těch 10-11 let, je mimořádně důležité, aby oni přímo chodili do školy v místě, kde žijí, protože jedině tak s tím místem se zřídí doopravdy. Jakmile už od 6 let někam dojíždí, tak to prostě není ono. Jsou pak proto vesnici odcizení, i ty kamarádi, pak každý chodí někam jinam do školy. To je prostě špatné. Takže je důležité, aby pokud možno na co největší množství vesnic, případně vesnických částech měst, byly malotřídní školy, to znamená první stupeň. No ale nakonec se stejně stane to, že dospějou ty děti do 9. třídy a volí střední školu a tam už je asi složité udržet alespoň učiliště střední školy na menších obcích, tak tam už máte pocit, že třeba ty děti jsou spjaté zkrátka s tím místem? Jak jsem říkal, je rozhodující ten první stupeň, dokonce už i když je ten druhý stupeň a děti jdou třeba na gymnáziu jako do primy, tak to už je snesitelné. Rozhodující je ten první stupeň. A po té 9. třídě, no tak to víte, že bylo dobré, kdyby ve městě, malé městě byla i střední škola, ale to štěstí ne každý má. Chrastavu měla kdysi, když tam bylo učiliště, to bohužel po revoluci zaniklo, ale ty děti, když už dojíždí daleko, tak to už není takový problém, ale znovu opakuji, je výhoda, když tam ten život těch středoškoláků v tom městě je. Já například města Hejnice, tak tam bohužel přišli o lesní školu, protože hol ten zájem byl malý, ale teď tam vznikla první církevní škola střední vůbec, jako Jana Blahoslava, takže tam opět tam bude to město žít tím příjemným hlukem těch teenagerů, kteří tam do té školy chodí. A jak tedy pak motivovat studenty, aby zůstávali? Aby se nepřemysťovali do velkých měst, aby se nestěhovali do Prahy? No myslíte, aby tam zůstali žít? No tak no nejlépe i pracovat. I pracovat, ano, tak to je jeden z těch důvodů, aby tam byla práce, to je hrozně důležitý. A pokud pro ně není tam práce, tak aby samozřejmě pro ně bylo spojení do prvního většího města, to znamená veřejná doprava, aby tam byla zachovaná v co nejvyšší míře, a pak, aby tam byli, aby se dostali třeba i toho dopravu třeba zpátky z divadla v nosi a podobně. To je prostě spousta detailů. Mladí dělají chybu, když odchází z malých měst, protože já si myslím, Já nejsem příznivce žití v Praze a tak dál, že prostě život na malých městech je jako vynikající věc a na vesnici možná ještě lepší, ale prostě musí tam být příležitosti, které oni dokáží, jako ty děti nebo ty mladí po nich touží. Jo? To znamená, jak jsem už říkal, jak pracovní příležitosti, tak ale aby tam někde bylo kino, aby tam dosahu dojezdu, aby bylo divadlo, aby přímo na vesnici je nejlépe, aby byla i ta obyčejná česká hospoda. A můžou se o to nějak zapříčinit i starostové? Můžou podporovat právě, nebo měli by nějak výrazněji podporovat tento život na malých obcích, aby se to... No, je snaha. Ta nejde přímo si obce, ale zvládli, že snad by měla být podpora těch vesnických prodejen,
aby dokázali jako teda přežít, aby nemuseli být zavřené. To je snad ze zora. Jinak samozřejmě i na těch obcích jsou určité, ale omezené jako páky. A tady to jsou, já nevím, třeba tak, odpuštění poplatku za zahrádku a podobně, jako páky, které můžou pomoci. Rozumím. A vy něco takového třeba činíte? Vím, že jste říkal, že takový problém nemáte, protože máte Liberec hned za humny, jak se říká. V Chrastavě tomhle problém není. Jako, jak jsou ty pracovní příležitosti, tak dokonce počet obyvatel Chrastavě jako zrůstá. Ale právě třeba ta malotřídka, co se udělala ve Vítkově a stále se udržuje, tak tam do ní město dává peníze. Uh-huh. Přestože z ekonomického hlediska to je vlastně nesmysl, protože ta základní škola, která je v Chrastavě jako ty centrální, tak ta by v pohodě dokázala ty děti z toho Vítkova pohltit. Ale přestože to je z ekonomického, jako čistě z ekonomického hlediska nesmysl, přesto se tomu městu vyplatí, aby ty peníze do té malotřídní školy dával, protože tam to udrží nejen ty školáky, ale zároveň to zvyšuje atraktivitu toho místa, aby tam chtěli bydlet jejich rodiče, že jo? Jak moc potom může právě v tomto pomoci taková akce, jako je třeba Eduka, protože tady se v podstatě potkávají regionální firmy i školy, tak to mě evokuje, že by to mohlo pomoci minimálně v tom, aby lidé zůstávali v regionu. Ano, to máte pravdu. Možná někdy přes region, jako jo. Ale jestli si najdou vhodnou školu pro sebe. Ale to je vynikající věc, taková činnost, že prostě jednak rodiče zjistí, ale ty děti zjistí, kolik škol je. Někdy jsou to školy, o kterých si předtím ani nevěděli. No a jednak taky zaměstnavatele jako vidí, jako, o co je zájem, že? A jaká je možnost školské nabídky. Pojďme ještě konkrétně tedy do Chrastavy. Vy jste říkal, že počet obyvatel se nemění, že naopak když roste. Mě, pokud vím, tak poslední údaj je 6279. No. Tak to gratuluji, že se vám nestěhují pryč. Jak je to pak s trhem práce? Říkal jste tedy, že tam je blízko Liberec a tak dále. Tak jaká je míra nezaměstnanosti v Chrastavě? No je teda jako pravidelně je pod celorepublikovým průměrem, ale zase ne nějak výrazně. Bohužel to určitý množství nezaměstnaných je, přestože pracovní nabídky jsou. Ale nechci říkat, že je v Chrastavě 0% nezaměstnaných, to není pravda. Ale jako máte určitý procento lidí, kteří prostě pracovat spíše nechtějí, než chtějí. Nicméně i tak se třeba město snaží ty, co chtějí a nemají tolik předpokladů, tak jim pomoci, že je zaměstnává samo na veřejně prospěšných pracech. To děláte už dlouhodobě, nebo jak se to možná osvědčuje pracovat s těmito lidmi, pak třeba mají snažší vstup na trh práce, když alespoň jim nabídnete... No, snažíme se o to dlouhodobě, hodně, jako jo. Ne každý z nich na tom trhu práce pak uspěje, ale pokud se osvědčí, tak prostě můžete pracovat pak třeba i opakovaně u nás. Nicméně snaha je, aby odešli na trh práce jako takový a tam uspěli. Ale znova opakuji, pokud se jim to nepodaří, tak zase přes úřad práce je přijmeme znovu a důležité je, že pracují. To je podle mě hrozně důležitá věc, aby měli prostě pracovní návyky, protože peníze se prostě nerodí jen tak, ty lidi si musí vydělat. Bavili jsme se tady předtím s panem hejtmanem, že problémem pro Liberecký kraj by mohla být současná situace v automobilovém průmyslu, ta by nakonec mohla promluvit právě i do trhu práce v celém regionu. Může to nějakým způsobem ovlivnit i Chrastavu? Může. Může a to velmi výrazně, protože jako v Chrastavě je firma Benteler, která automobilové součástky, je tam i částečně grupa Antolín, ale hlavně ten Benteler a pak jsou tam i další firmy a pokud bude problém s odbytem automobilů u nás, tak to bude velký průšvih zřejmě celorepublikový, protože řekl bych, že jsme na těch automobilech se stali závislými až moc, že strašně moc podniků je právě přímo, že vyrábí automobily nebo jejich součástky a když přijde takový problém, tak to je samozřejmě průšvih, ano. Michal Canov, starosta Chrastavy a také senátor, byl v dnešním studiu. Díky, že jste přišel. Já děkuji za pozvání a naschanou. No a samozřejmě po rozhovorech je čas na naši oblíbenou anketu. Tentokrát bude o středních školách. A protože středoškolákem je také Jáchym, který se mnou dnes moderuje, tak já bych se chtěla zeptat, Jáchyme, jaká je konkurence středních škol v Libereckém kraji? Já si myslím, že konkurence musí být opravdu vysoká, jelikož Liberecký kraj nabízí takové množství oborů a škol, že se ty školy vlastně musí doslova přetahovat o to, aby si studenti vybrali právě ji. Ježi, tak to nevím.
To vůbec netuším. Typnu si třeba 25. 600 škol? Tak to vůbec nemám tušení teda, fakt jako nevím. Tak 20. Liberecký kraj zřizuje 37 středních škol. A teď už jenom stručné shrnutí toho, co nás čeká. Připomínám, že Eduka Expo běží zítra do 1 hodiny. To znamená, že pokud jste se nestihli přijít podívat ve všední dny, zítra neváhejte, máte poslední možnost. To Eduka Kids, tak ta nabídne svůj program dokonce až do neděle. Konkrétně, co všechno Eduka Kids nabízí, to se můžete dozvědět samozřejmě na našich webových stránkách a také na sociálních sítích. No a my se s vámi pomalu loučíme a s námi celá Eduka Online. Online budou samozřejmě zůstávat také vizitky a nabídky středních škol, ale i firem, a to na našem webu, a to dokonce až do března, takže neváhejte a určitě se na tento web podívejte. No a Eduka Online zas příští rok.